Ve firmě Buck vznikají i speciálně limitované edice klasických nožů z běžné výroby. Tohle třeba je 112 Ranger v úplně jiným kabátě než běžně. Samozřejmě tvar zůstal z větší části zachovaný. Změnily se materiály. A řekl bych, že i zpracování je ještě lepší než u té běžné série. To už je opravdu krásný lookback. Nádherný jako dárek a určitě ozdoba každého správného chlapa. I pouzdro je jiný zbroušený kůže. Působí velice decentně.